Pan Orbárka je tady, je to, jsem rád. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Kristýna Lajchtová. Kristýna Lajchová, není to tak dlouho, co tady byla, probírali jsme spolu vaše podrobnosti rodiny. Konečně jste si upřesnila tady posledně, kolik máte sourozenců. No. Myslím, že 6, že jo? No. A teď jste si ale přivedla na svět svoje vlastní miminko, no, holčičku, že jo? Ano, zase chaos, no. Jak to? No, že přibývají ty členové té rodiny, no, tak... No tak to je přirozený běh lidstva, ano, Kristýno, jakože, nebo je to ještě ten pozitivní verze. Vy máte dítě normálně přirozenou cestou? No, ano. Jo, tak gratuluju, to je dneska dvakrát úspěch. To je pravda, děkuju. No, to je dvakrát úspěch. A holčička, kolik je jí teď, 9 měsíců? No, 10 za chvilku. 10 měsíců, ale vy teď budete hrát, jsem koukal v Ostravě, ty Shakespeareovské slavnosti. Je to tak. A holčičku máte sebou všude? No, sebou, je to pravda. Nosíme ji na zkoušky, má tam takhle jako dečku v ústraní trošku a tam si hraje. Víte, má dečku, tak je neříkejte, to se dělá pro psa nebo tak, že mu dám dečku. Já o tom nemám dneska takový přilet, prosím vás, protože já měl část dětí v komunismu a část v kapitalismu, ale i tam jsem zaznamenal pokrok, protože kluci ty jsou vychovaný vyloženě na dřevě a bavlně. Jasně, ale prosím vás, třeba ohřívání mlíčka, jak je to dneska? No, to se ani ohřívat nemusí už úplně. Jako děti pijou studený? Klidně můžou pít studený. No to šlo tenkrát taky, já musel jsem to tajit. Tak ona, Dorotka, je takový jako velmi intenzivní strávník, takže než se to mlíčko stihne ohřát, tak ona je tak hysterická, že jí to prostě musím dát studený i kolikrát. No ne, ale kdybyste, já už... Ke konci komunismu byl takový ohřívátko, a byl z Německa, co samo hlídalo tu teplotu. Jo, to neznáte? To vůbec neznám. Jo, vy jste nějaká... No, jste zaostalá domácnost takhle? No, asi jo, no. A co máte z moderních jako prostředků? Pleny používáte ty na jedno použití? No, ani moc ne právě. Ono už to prej zase nejede. No, už to nejede, to už je stále. Čili se zase jede klasika? Jasně, no. Vyvařovačky? No, vyvařovačky ne úplně, teď už je to trošičku jako modernější, ale je to trendy. A co teda, co se dává dětem? No, dávají se jim takový látkový kalhotky, do kterých se vloží taková vložka bambusová, jo, a to se... Bambusová? Potom... No, bambusovol. A to je pro vietnamský děti, ne? Tak... Jako ověřila jste si, že to dělají i vedle? Jako kde vedle? No vedle v baráku třeba. No, dělá. Nezjistila, no, že to je z Hanoje nebo tak? No, nebo vy dáváte bambusovou vložku? No, ono to jako líp saje i než normálně. No saje, ale jestli to jí dělá jako, dobře. A není to tak úplně jako mokrý, jako ty běžný bavlněný plenky. Dobře, ale já nevím, od kolika let u nás mají děti přijít do styku s bambusem. Dobře, to, tak ona to nekonzumuje teda, to je zase pravda, no. No dobře, ale čili dostává takovouhle vložku do nějakých kalhotek, jo? No. A ta se vyndá a zase se dá nová? A pak se vypere teda samozřejmě a dá se tam ještě i nová potom. Jo, no. Je to dobrodružný. A počkejte, tak... Ne, my se právě vracíme teďka, my jako moderní matky se vracíme zpátky k těm kořenům zase. Jako. Ale jako je to globální trend takový. Ale je to, myslím, že to je dobře, no. A ono je to i s porodama, vy jste rodila jako moderně? A nebo do nůše, nebo jak to teď prostě dělá. Teď je to móda, že ta žena sedí přede na vřetenu a při tom porodí a muž tam je v nějaký kápi a přikládá, zároveň to dítě odkládá. A vy jste byl někdy u porodu se podívat takhle? Já jsem byl u porodu jako v lékařském týmu, ale... Jo, takhle. Jakože... No, že jsme s primářem dohlíželi, jestli to všichni dělají, jak mají. Jasně. Ale já jsem příliš jako slabá povaha na to, než abych mohl zasáhnout přímo do porodu. Jo. No, na to se fakt nesejtím. To byste tam zasahoval. No, ale... No, ale já i takhle jsem pak byl opřený od toho doktora celou. To bylo jako opravdu velmi náročný a měl jsem pocit, že to dávno přesáhlo už porod, že jsme v nějaký nebezpečné fázi. Než mě on uklidnil. No, ale byste rodila jako klasicky? No ne, do nůše teda, to je pravda, ale... No, nebo oni odmítají porodnici jenom vidět z okna, když rodí. Jako.
Jo, takhle. Ty, co se vrací k těm kořenům? No ne, nerodila jsem do řeky, je pravda, že... Do řeky je to blbý teda. To, tak... Když se zvedne voda, hele, tak pak jdete domů a nevíte, jestli jste porodila nebo ne, že jo? Ne do vody, ale ne do řeky. No, do vody, ale taky jsem slyšela, že jsou nějaké ženy, které si takhle přidřepnou právě v řece. Vodě, v řece a tak jako, že to, a pak jim unese prout to dítě, já nevím, to jsem... Já, že spolu hned vyplují, jo. No, právě. A splývají dopředu. To ne, to bych se asi trošku bála. Já jsem rodila normálně v porodnici, ale je teda pravda, že většinu času jsem strávila na záchodě a pak se mě paní porodní asistentka říkala, že už teda se zeptala, jako, že už budeme rodit, tak jestli bych se chtěla někam přesunout třeba na tu kozu, což je nesmysl, že jo. Tak jsem říkala, že by bylo dobrý... Jak na kozu, to je takový... No, to je takový to lehátko, tak ty nohy nahoru a... Jo, tohle, já jsem si představila tu stělocvičně, jak jsme... Doskočila. Byla koza. Mě hned napadlo, že to je porod skokem, jako. Byla koza a kůň, že jo? No jasně, no. Ne, tak to je, tak se říká tomu lůžku speciálně. Lůžku, ano. Křtiny. Tak... Co křtiny? Já jsem si zničil Bandyho kompletně. Aha. Tohle bude muset vyndat, aby on to neviděl. Jo, ale musím říct, že je to do... Podívejte, co to je za motor. No a nic, to je krásné. To je vodotěsný, hele. No, to je fantastický, to zkusím ještě jiný věci, co to udrží. To dopadlo dobře. Podívej, jak oni. No, krása. Váš pan manžel, on režíruje, že jo? Nepřítel, není. On nepřítel, jo, ne, jo, jste moderní, opravdu, a vše. Ale ty si, to není mnou, tohleto, to já zase nevím, jako jo, víte co? Jo, takhle, on se vzepřel, jako jo. Nevzepřel, ale trvá mu to prostě tyhle ty věci. No, co si hraje, jako? No. Asi je moderní, že? A rozdíl ho nemůže. A o co mu jde, hele, jako? Tě rád, že rád? Přesně. To jako fouká na trubku, která není jeho, hele, nějak. To je strašně, jsou strašný poměry tohleto. A vy jste to probírali někdy, nebo naznačila jste, co takhle, že bychom šli? Tak nenápadně naznačuju, ale potom už to člověka unaví a tak se cítí tak jako úplně zraněnej. Zraněnej, to chápu, ne, to je opravdu. A jako má nějaký argument, nebo co jako? No, on má argument, že by si přál, aby si to Dorotka taky jako užila. A já mu říkám, že ta svatba není o ní, ale jakoby to o není, nás. No. Že aby si Dorotka užila jako ten obřad. No, že bude s vlečkou a bude hezká taková. No. A ona bude mít svou svatbičku. A to si užije tatínek. No to si užije. No, zaplatí taky. Nevím, já bych to bral jako výmluvu. Jediný argument není, než aby si to dohradka. A máte nějaký, jako, co se s tím dá dělat? Jak se takhle, jako, když se ten chlap takhle vzpěčuje, prostě, že ještě ne, tak co s tím, jako potom, no, co s tím? Co s tím? No, teď jste mě zaskočila. No. Co s ním, Hergot? No. Já myslím, no, Češi na to mají to oblíbené slovo přitvrdit, že jo, ty to říkají na všechno. No. Přitvrdit. Já jsem dokonce dostala od jedné divačky, při jednom představení jsem dostala takový krásný poukaz, děkuju moc krát, na svatební šaty v hodnotě nějakých peněz a že prostě ona jen tak mi to chtěla jako dát, no. Aby se měla i jako radost. A já jsem to právě Vojtovi takhle jako ukazovala a on říká, ukáž? Hele, tady je napsané, že to je na dobu neurčitou. Takže no ale měla jste říct, já si v tom určitě někoho brzy vezmu. Že, a nebo mu řekněte, že to je jedno, dobře, že takhle spolu budete, ale že si zkusíte tu svatbu na nečisto s někým jiným, jaký to bude. Že budete taky taková avantgardní. A že ho nepozvu. Teda. No a že jeho a Dorotku ne, aby si to užili potom. Až bude ta jeho svatba, že tohle si dáte jenom jako takový foršpan. To je dobrý. Takový předskok. No, já myslím, že se na něj bude muset zatlačit, no. Protože ty argumenty... Aby neutek zase, ale... Ty argumenty jsou chatrný. Na vás, když se tlačí, tak to je... No, to je pravda. To je pravda, tam se musí opatrně.
těch chlapů je málo, dobrých skoro nejsou. No. No. Kolik ono mu je? 35. Tak tam to je vybraný úplně. Po 60 se nějaký objevuje. Jo, jo, to je pravda, no. Jsou ty ovdovělí, no, jo, ale jo. Tam mezi 35 a 65 to je vymlácený, to je rozebraný. Tam se stojí fronta normálně. No, to je rozebraný, ale možná můžete chyt nějakýho takovýho, co je pozadu nějak. Jo, to je super vyhlídka. No. A to je jako vyloženě formální manžel na doma jenom, no. Ne, to nemůžete riskovat, to nevím, já nevím, co s tím, a tak kolegyně vám neporadí, ty ženy to ovládají daleko líp než chlapi. Ty jsou z toho taky nešťastný, protože ono to je jako celoplošně, to je teďka trend asi nějaký takovej, že... Prostě... A chlapi se cuká? No, strašně moc. Chlapi se tak cuká? No jo, no. Že já o tom vůbec nemám informace. Tak to je taková jiná trošku věková kategorie, teda pro... Cože? Ne, nic. Cože to je taková jiná? Já se tady napiju, jo. A co jste říkala, že to je taková jiná? Ne, to slovo mě řeknete, já jsem na to zvědavej. No ne, že ten problém je v jiné věkové kategorii. Jo, takhle, no to je, no tak to víte, že jo. Tak možná, nevím, jestli s vámi to konzultujou chlapi. Ne, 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 s náma ne, ne. To je nám se tam jde ta třetí, to je ta zubatá, ta už tam do toho mluví. Ta dělá takovou, jak to máte? No, ale... Ne, já myslím, že to dělají ženy hlavně. Ne, tak to už vůbec, to už je. Že oni chtějí být, jak se říká, prostě samostatný, mít dítě, ano, ale v nevázaném jaksi vztahu, a když vztahu, tak ale právě bez manželství. Tak to on pak se dělají ty smlouvy, ty svazky, než se vezmou. Oni a nic nemají, mají takovouhle smlouvu. Jo. On má tušku na hřeben a mají takovouhle smlouvu. Ne, tak tohle já neznám teda. A máte s ním nějakou smlouvu o družbě teda? Ne, nemáme. Nebo že to dítě je jeho? To má napsané. To má napsané, to má v rodné. To se necukal? Ne, to i rád se přiznal, že to... Jo. Jo. Tak to možná by na něj mohl zapůsobit tenhle pořad teďko. Já si myslím, že jsme to dostatečně jaksi teď změnili, tak jakože nenápadně, tak jenom takový... Bývá to... dobrý trik jeho rodiče. Jeho rodiče bývá. Mm-hmm. Ale tam byste musela přijít rovnou plačící. Jo, takhle. Jo, a takový to, já jsem v tom potřebujem, ne, to ne, už ne, máme tam, pozdě, ne, to, ne, to už tam, je blbý, to už... Nesmíte hned být mluvná, jak vy jste zvyklá. Jo, takhle. Musíte přijít uplakaná a ve dveřích se zroutit. Aha. Oni vás uloží a vy tam 2-3 dny pobydete. Aha. Pomalu to z vás půjde, oni to z vás musí vypáčit. Jasně. Vy měli dělat pocit, že to z vás dostali pracně. Mm-hmm. Jste jim to nechtěla říct, vás to jenom trápilo. Jo, takhle. Pak to z vás vyleze. On se tam bude odsmrdávat okolo. Jasně. To se vám vždycky přitíží a pak oni ho dají stranou a vy jim to řeknete a oni už si ho dorvou. Tak takhle. To no teda takhle, je tam šance u těch rodičů. Jo. No zkuste to ťuknout. No zkusím, no. Tak se tady sejdeme po té svatbě, pokud to stihneme, jestli to nebude za 15 let. Kristýna Lechtová!